Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa tady Gaming Sisters a dneska tady máme věci, které podle mě si v sobě najdete. Jo, tohle je hlavně nějak věci, které děláte před online hodinama nebo u online hodin. Prostě víte, jak to myslím, doufám. Tak my jdeme na to. Ještě bych chtěla připomenout, že to je z The Sims, tak... No, budou to simíci. Vždyť jen půlnoc. Vždyť zítra stávám v 6. To stanu. A dám to. Na online hodina mi začíná v 8. To je dobrý. Proč jsem si nařizovala ten budík tak brzo? A proč jsem šla spát o půlnoci? Musím se ještě... tak co si dám? Jogurt, jahodový. Ten bude, doufám, dobrý a aspoň se proberu. Tak jo. Jsem oblíkla a dojím to a jdu na online hodina. Stejně za chvilku. Už začínáme. Dobrý den. No a tak vy jste měli tenhle úkol. Dobrý den, paní učitelko. No, takže vy byste měli tento úkol. No, tak si ho dneska zkontrolujem. Dobrý den! Shannon, ty už jsi tady. Ahoj! Ahoj, jak se zapíná ten mikrofon? Jak se to dělá? Já se neučím. Tomáši, takže co to je? Sakra, ježiš, co to je? Paní učitelko, já jsem vás neslyšel. Ano, paní učitelko, no. Tomáši, já jdu do práci, jo? Tak si to užij, tu online hodinu. Mami, já měl zaplej mikrofon. Shannon, já jdu do práce, ano? Hlavně stihni tu online hodinu. Jasně, mami, neboj se. Všechno stihnu. Mám fůru času. Je 7:40. Až za 20 minut mi to začíná. No co? Umyla jsem se špatně. Sakra, vždyť já mám online hodinu. Přijdu tam pozdě o 20 minut. Sakra. Paní učitelko, on vám nejde, vy máte vyplej mikrofon. Tak to tam máte dole, tak si to zapněte. Tak tady budeme celou hodinu jako čekat, než si paní učitelka zapne mikrofon. Skvěn. Sakra. Vždyť už jsme před 10 minutama měli začít. Tak kde je ten odkaz? Kolik je hodin? Cože? Před 10 minutami mi začala online hodina. Dobrý den, paní učitelko, já jsem, mě to nešlo připojit. Já mám tady blbej signál, víte, já se nezaspala. Mně to nešlo připojit. Sakra, vždyť teď paní učitelka chce vyvolat mě. Rychle to típnout. Tak a zase se připojit. Nebo teď vlastně říkala, co máme dělat. Tak. Jsem tady. OK. Dobrý den, paní učitelka, já se omlouvám. Mě to vyhodilo. Cože děláte? Takže si zkontrolujeme úkol. Sakra, já ten úkol nemám. Rychle típ. Tak, připojit se. Rychle típ. Připojit se. A típ. Tak ještě napíšu kámošovi, že mě to pořád vyhazuje a jdu se koukat na videa. Rodiče si budou myslet, že jsem na online hodině. A mně se nechce stávat. A mně se nechce jíst. Já
se nechci čistit zuby. Já se nechci sedat. Já nechci zapínat počítač. Ale já nechci na online hodinu. Já nechci domácí úkol. Tak jo, to bude pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. A taky doufám, že jste se v něm našli. Pokud jo, napište mi do komentářů nebo na Instagram, jsem tam stále aktivní. A koukněte taky na jiné, jak z The Sims, z Planet Zoo, z Fall Guys a jak stáhnout The Sims 4, jak stáhnout Minecraft a další tyhle videa. No jo, u dalšího videa nebo streamu zase. Čau čau!